V pondělí 6. května jste do Kulturního centra Svoboda v Chebu od 19. hodin zváni na koncert Věry Špinarové a skupiny Adama Pavlíka. Věra Špinarová patří ke stálicím naší rokové i populární hudby a pro svůj nenapodobitelný sitý hlas i pro temperamentní a vitální vystupování na koncertech se stala jednou z nejoblíbenějších zpěvaček. Koncert klasické hudby je pro vás připraven ve Valčtinské obrazárně Chebského muzea. 7. května od 19.30 jste zváni na vystoupení pražského komorního tria ve složení Robert Pacourek, klarinet, Tomáš Strašil, violončelo, Michal Rezek, klavír Večer sportovních filmů Full Face Productions je pro vás připraven v klubu Paderevský v Karlových Varech na pátek 10. května od 19:30 Promítání krátkých převážně sportovních filmů dokumentaristů Martina Vrbického a Štěpána Romanova, kteří v posledních třech letech navštívili exotické lokace, jako například Aljašku, Indonésii, americký severozápad, Kalifornii nebo Arabské Emiráty. Po projekci se diváci mohou těšit na diskuzi a afterparty. Poslední koncert skupiny One Night Band se uskuteční 10. května v kulturním centru Svoboda. Akce s příznačným názvem Večírek na rozloučenou začne ve 20 hodin a 30 minut v klubu. Zajímavý projekt oživí hrady a zámky v Karlovarském kraji. Osm objektů nabídne pořad nazvaný Račte dál, setkání s hradními zámeckými pány a kastelány. Návštěvníky památek čeká každou květnovou sobotu vždy od 15.30 setkání s lidmi, kteří toho o nich ví víc než kdo jiný. Na zámku Sokolov bude 11. května hostem pan Michael Rund. Zajímavou akci má na 11. května připraveno Muzeum bezpečnostních sborů v Habartově s městským kulturním střediskem. Zvání jste k zábavnému posedení s plukovníkem doktorem Michalem Dlouhým a k představení nově vydané knihy pro tentokrát Četnické patálie, kterou pokřtí hlavní host večera Tomáš Tepfr v doprovodu redaktora českého rozhlasu Roberta Tamchiny. Začátek je v 17 hodin v městském kulturním středisku. A to byla poslední pozvánka dnešních zpráv. Těším se s vámi na viděnou u těch nových v pondělí 6. května.